asi byl. Hořáček, právě on se šteloval, aby zakončil těsně před rakou. Znovu je tam Přibyl, opět Hořáček, velká šance a Přibyl dává gol. Přibyl se dívá na radost svých parťáků. A dle všeho se tedy prosazuje David Hořáček. Tak Lunter je to. Konec Lunter, který se zjevil u pravé tyčky a byl dost razantní při dodáčce. Ale byla to skvělá práce celého čtvrtého útoku Mladé Boleslavy. Mario Lunter si připisuje třetí gól v této sezóně a je to branka důležitá. Tady sice ho Bech hokejkou zkoušel zastavit, ale to bylo hodně těžké. No a tady Dvořáček posouval kotouč směrem brámě. On věděl, že vlastně musí něco udělat, že nesmí ten kotouč nechat dlouho ležet. Takže to by byla posledná kořist.